Výborně, super. Ne, v podstatě mě jde o to, aby se to hezky naučila ty, Jani, jo? Jo. Klik. Jo, tam ten, já jsem se říkala, že jsi v ideální pozici, jo? Jak vidíš, že máš ideální pozici, klikáš. Jo, což není tak jednoduchý, že? No, to už bylo mnohem lepší, Jani. Super, to máš si. Ale chceme brý brát ralony. V podstatě klikáme zadržení, takže to klikáme. Jo, říkala jste docela dobře, měla zájem o balonek, jo, docela to šlo. Jo. Výborně, krásný, super. Klidně si tu mističku stáhně, ti neruší a slyšíme tady jenom balonek. Tak, teď to nevydám.